potom, když je vám zle, když jste v úzkých a tam teprve poznáte, kdo vám věří a na koho se můžete spolehnout. Já opravdu všem těm lidem děkuji, ať je to moje rodina nebo blízcí známí, kteří mi zůstali. A tam ti ostatní, zjistil jsem, že po okresním soudu řada by se zase chtěla vrátit do těch starých pozic, ale už to nikdy nebude k těmto lidem takové, jako to bylo předtím. Takže takové ty lidské hodnoty poznáte, když je vám nejhůř a když vám opravdu teče do vod. Byť ne vlastním zaviněním, ale prostě kdy je vám úzko. Takže všem těmto lidem já moc a moc děkuju.